Čau lidi, já jsem Matia. Tady budou, no kámo, to je zamčený. To otevřel. No, tady je ta. Wow. Dobře, vypínáme. Bombardino krokodilo. Lidi, dobře? Jsme tady? Tady, kámo. Tady jsem dobře. Je tady někdo? Počkat. Kámo. Ty nahajzo. Ty nahajzo. To na ty ček. Lidi, koukejte se, to nejde dobré na srání, kámo. Máme sem. Co ne? To si dám někdo, kámo, za barikádu. Kámo, podlezeme to. Nechci tady dělat. Kámo, to je len to podlezeme. Kámo, to je zavřený. Pojďme pryč. Nechci tady najít bezďáka a kámo, oni jsou hrozně agresivní. Lidi, oni jsou tady hrozně agresivní, takže to je ten průsad. Ale takže týhle budovy se můžeš... Počkej. Dobře. Běž mi to ošetrovně. Tam bude takový jump, tam se musí dostávat v oknem, kámo. Takže bude drop do okna. Tady bude ošetrovně. Tady je ta budova, kámo. Tady. Úplně jak tady, kámo. Zebra to opuštěný. No. Teď je ten drop, kámo. Tady je, máme zde dítětem a tady je cestou k míru. Počkej, to len takhle. Cestou k míru. Tady máte to celý. Tam nic není. No, jo, ještě nahoru půjdeme a potom budeme jít do podzemí. Do podzemí pak. Jedeme nejdřív nahoru a pak do podzemí. Vykopneme. Tady nic, kámo, není. Ještě mi pěsták, musím ho jít zdrhat. Dobře, jedeme nahoru a pak dolů. Lebo ještě tady je brutální podzemí. Líbí se ti to, ty urbexy? Jo. A na ty dveře. Já miluju lidi tenhle vibe, že to tady tak voní urbexovo, ne? Ty to necítíš? Što máte nejít? A když tady někdo bude, kámo, tak absolutně zdrháme dolů. Tady jsme dělali takovou jednu věc. Přijat. Kde to je? Pojď tady tam, choďte do ty budy. Tam. Dobrý den, tady je McDonald. Ale tady už celý znám nespamět. A nezajím, kámo. Vidíš, tady všude, kámo. Tady byly i náboje, ne? Jako na sněhu. No, to je jako na sněhu, že lidi? A teď jdeme tady do podzemí, kámo. Jo, na to se teď jde. To monster. Ten jsem, no, jak tady ho naháněl to monster, kámo. Jen do té nemocnici. Tohle je ošetrovní, kámo. Nevím, co tady dělají z toho, kámo. Koukej na to. Tady jsou ještě takovéhle hodiny. To, co to meralo, kámo? Tohle to meralo, lidi. Takovýhle.
Tady je... No. Tohle bylo zamčené, když jsme my tady naposledy byli. Tak tohle bylo kámo, tohle. Ale tohle, kámo. Tohle, kámo, ja v tom ešte úplne něco vidím, kámo. Gumy na auto. To by nepotreboval gumy na auto. Kámo, to by si ti hodil. No to berme. Poď sem, tady ešte tady je. Vidíš, tady úplne to je dosť šílené. Dobře. Teď půjdeme na ty nejlepší budovy, na ktorý si asi ty. No môžu, ako creepy, môžu lidi. Koukajte sa, teď ideme tady. A tady, kámo, sme videli bezďáka. Tady, henta sme videli bezďáka. Tady, ešte taký. Zapalovac. Nefunguje, kámo. Čakaj. Ne. Kámo, zapalil. Babuš. Coca-Colaš. Ešte ne lidi. Ale tady je zima, kámo. To bude mera veličina. Tohle je šéf. Tady je východ, kámo, ale než tam je druhý, tak jim můžeme jít pryč. Tady musíme být lidi skrčený. Ale tady zima je blbý. Jako kráva. Tady nejsou. Fuj. Rychle, kdyby se to zavřelo. Lidi. Tady je ta miska, to je klasika, tady to vždycky bylo. Ty si odkopal úplně. Mekoč! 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 Je tu Minecraftový mekoč. No je to Minecraft menu, kámo, majú tu. Poprosím jedno Minecraft. Vstup do podzemia. Kámo, nazdar, to je 5 metrová výška, takže nič. Lidi, tady jsem nebyl pořádně dlouho, kámo. Nový umývadla. Jako to vyzerá. Kámo, ty dveře jsou. Kámo, televize. Televize. To je velký stav. Mbappé. Tak to si... Kámo, to si děláš prdel. Tam je plejko. Ty si... Počkat, kámo, tak toto fot... Tady? Pojď. Tady ďalej. Stavíme to červený. Tady nic. Tak, to sú nejaké kelímky. Kámo, tady niekto místo televize mal tohle. Pamatujete si staré časy? Tady tohle každý zná, kámo, z nás. Tohle, kámo, ešte nebylo otevřené, když som tady ja byl. Tady, kámo, nejaká konzumace. Tady nic není. No, ale kámo, když se koukneš už na tohle, Půjdeme na to kolme. no, ale kámo, tuto pak budeme jít do podzemí. Ale kámo, tady tohle si musíš pamätať, když si můj panoušek. Viděl jsi to na YouTube? Jo. A teď si dali na vlastní kůži, kámo. Koukni se. Koukej, a tohle je to křeslo, to divný křeslo, kámo. To je to, kámo. To je nový, kámo, to tam nebyl. Tady to všechno, kámo, víte? Pak půjde... Trvá už jen tam. To bude to. Já jsem s... Tam, kámo, nejde. Co to je světý? Vzduchová výjimka. Pozri, toto je vzduchovňa. To je... Víš? Fuj, ale toho... Ty špaky lidi. Tady někdo bydlí?
Kámo, a koukej se na tohle. Nejzábavnější část. Tady jsme se hrozně, kámo, zabávali lidi. Tady jsme běhali, tady je, kámo, nějaký tělocvik. Tady protože fuj, smrdí strašně. Kámo, nezaujímavé. A toto ještě tu Tomáš, také čo by si chtěl, kámo? Ty vole, kámo. Zelený záchod. No toho som kámo videl. Ty seš dobrý, kámo. Ale to je fakt hnusný. Kámo, tu muselo byť voľaký, ale... Kámo, lidi, tohle je tady extrémní. Tohle, kámo, to. Tady se vydávalo jídlo, kámo, tady to je napsaný. Nevím, jak se to dělo. Neviem, to nebolo to Slovensko. Nevím, kámo. Koukni se tady. Kámo, tu sú listy, to si Tady nevedia nahor. nakresliť. Jo, kámo, tady. Perfektne. No tak to je. Kámo, tohle. Tady je tahová šachta. Ale kámo, tohle tady nebylo. Tady přiboudají věci, kámo. Koukej. Tam není.